českočeští záchranáři a lékaři očekávají o silvestrovské noci nápor pacientů. Úrazy z lyžování a silvestrovských oslav zaměstnávají v závěru roku lékaře na jihu Čech. Pády, alkohol, ale i potyčky zvyšují počty zraněných lidí, které musí ošetřit. Lékaři jihočeské záchranné služby proto budou ve zvýšené pohotovosti. Svátky, návštěvy a oslavy. Tak vypadá závěr roku v mnoha rodinách. Bohužel k tomu patří i přejídání. Jihočeští zdravotníci výjíždějí k takovým lidem poměrně často. Česky řečeno se nezřízeně přejí o Vánocích nebo mezi Vánocemi, ať už je to cukroví nebo tučná jídla. Poslední týden roku tráví tisíce lidí na lyžích. Šumavské areály se zaplní, s tím stoupá riziko pádů a úrazů. Při oslavách na konci roku hraje velkou roli alkohol. Záchranáři mají víc práce. Většina poranění, která řešíme v období Silvestra a Nového roku, jsou poranění způsobená nemírným požitím alkoholu. Pády v opilosti nekončí dobře. Záchranná služba vyjíždí častěji k různým úrazům. Jsou to většinou poranění hlavy, rukou, prostě končetin trupu, pořezání od lahví. Sanitky vozí pacienty s vážnými úrazy do Českobudějovického traumacentra. Je to jediné specializované zařízení tohoto druhu v Jihočeském kraji. Tržné rány, jak říkám často, jsou to ty poranění hlavy, ty jsou taková nejzávažnější. Za některé těžké úrazy může nešikovnost lidí. Traumatologové s tím mají dlouholeté zkušenosti. Na konci roku proto počítají s vyšším počtem úrazů. Kolem toho Silvestra určitě o třetinu až o půlku. Ta noc bývá rušná, takže to v podstatě ta služba nespí, to se jede celou noc. Českobudějovická nemocnice bude mít ve službě dostatečný počet lékařů. Na úrazovém oddělení ošetří každoročně během Silvestra hodně lidí. Bývá to kolem stovky za ten den, za ten svátek jeden. Pod Jihočeskou záchrannou službou funguje jediná záchytná stanice v kraji s kapacitou 5 osob. Všechna místa na záchytné stanici jsou zaplněna už od cirka poloviny prosince až do poloviny ledna. Klienti se na záchytce střídají poměrně rychle. Záchranáři na Silvestra s posilami kvůli úrazům nepočítají. Posádky sanitek zvládnou očekávaný nápor ve stejném počtu lidí jako každý jiný den. Zatímco většina z nás si užívá na Štědrý den a svátky volna, například záchranáři, policisté i hasiči musí do práce. A jak vypadá takový Štědrý den u nich, si teď poslechněte. Tak pro nás je to služba jako každá jiná, i když je to Štědrý den, musíme si udělat svoji práci, přebrat techniku, udržet akceschopnost a vadí. No, tak někteří mají dovolenou, kteří mají malé děti a byla možnost, tak mají dovolenou. A my jako starší, já už třeba sloužím asi 12. nebo 13. Vánoce za těch 30 let služby, takže prostě běžná služba. S tím, že si uděláme kapra, uděláme si řízek, ozdobíme si stůl, máme slavnostní tabuli, jako dokonce loni jsme si dávali dárečky. Takže Vánoce slavíme většinou až den po Štědrým dni, když mám službu. Služba probíhá tak nějak normálně, většinou je klidno, nebývá nějaký zásadní problémy. Já během své praxe už jsem těch Vánoc odsloužil několik, takže většinou s tím zkušenosti mám. Akorát, že letošní Vánoce budou poprvé na novým operačním středisku tady krajským, takže bude to takový pro nás nová zkušenost, uvidíme, jak to bude probíhat v rámci celého kraje. Plánujete nějakou večeři, kapra, tradice, salát bramborový? No, pravděpodobně asi jo, kolegové si přivezou sebou tradiční jídlo vánoční a to si dáme asi tady, potom se prostřídáme vzájemně. Ale to sloužím poprvé tady, mám noční službu, vlastně jsem se vybral dobrovolně sám, to slavíme na druhý den, nebo mám potom další dva dny volno, ani s přítelkyní, s rodinou, co se štědrovečerní večeře asi týče, tak si přineseme salát, řízky, povečeříme tady pohromadě spolu. Nějaký dárky budete si dávat? Zatím možná nějaký minimální drobnosti, nic vážného. A ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Užijte si sváteční dny plné klidu a pohody a já se budu těšit zítra opět na viděnou.